zapálil po budíčku. Zapálil si. Já ho viděl. Je to pravda. A jasně. Ty nevíš, kdy je nástup na snídaní. Dobře, už je 10 minut. Ví to. Myslím, že to ví všechno, jak to říkají. Jo, kurva. Přesně. Tak poslechni, kamaráde. Mezi budíčkem a snídaní máme 10 minut. V té době se všichni musíme oblíknout, kdo chce se může umýt nebo vychcat. No, nikomu nebráníme, na to má každý právo. A kdo chce, může taky začít spát, aby jsme se všichni vystřídali a jeden druhýmu se pak nepletli pod nohama. A taky hned odvíráme okno, aby se přes noc vyvětraly ty noční prdy. Takovej je tady zvyk. Jo, tak je to tady zavedený, tak se to tady od jak živa dělá. No, a pak si každý veme ešus, čepici a čeká na nástup. Když zařvou nástup, musíme všichni okamžitě vypadnout z cely a postavit se venku do řady. Když nenastoupíme včas, zaženou nás zpátky a musíme čekat na nový nástup. Takže nepřichází v úvahu, aby se tady někdo motal, zdržoval, neměl čepici, hledal ešus, típal žváro nebo tak, aby to pak všichni odstrali za něj, to je snad jasný. Kvůli jednomu se nebudeme všichni vracet a čekat na nový nástup. To dá rozum. A kdo to nechce pochopit, ten to brzo pochopí. Všichni to chápou. Každý to tak dělá. Jestli si nějaká píča myslí, že se na to může vystrat, tak to udělá nejvíc jedno. Mezi budíčkem a snídaní je teda práce dost. Rozhodně teda není čas na nějaký píčoviny, tím míň na nějaký vykuřování. Na to tady nejsme zvědaví. Po snídaní to je něco jiného, pak si každý může zapálit. Když má co. Jo, pak je na to času dost a nikomu to nevadí. Ale před snídaní tady nekouříme. Tak to na téhle celé bylo vždycky a tak to tady taky bude. Těch 20 minut, co jsme na snídaní, může každý vydržet. To nemůže být pro nikoho problém, že kluci? Jasně. Všichni to vydržíme. Před snídaní se tady zkrátka nekouří. Tím spíš, že tohle dobou se tady větrá. Jo, to taky. Ale hlavně jsou tady lidi, kteří tohleto vypalování hned po budíčku prostě nesnášejí. Nemají to rádi. Nedělá jim to dobře na plíce, prostě si to nepřejou, na to mají plný právo. Je ti to jasný? Slyšel, co ti říkal? No, tady po budíčku najdeme žváro, tomu ho vyrazíme z Kuby. Co si dělají na jiných celách, to je jejich věc, ale my tady po budíčku prostě nekouříme. To platí pro každýho a hlavně pro ty nový. To jsem ti teda, kamaráde, chtěl říct a neřekl jsem ti to jenom za sebe, ale za všechno. Je to tak? Jasně. To si myslí všichni. Všichni si ty tvý ranní cigarety všimli. A všichni o tom pak mluvili. Bylo tady kolem toho dost řečí, ale řek je novej. Ještě to neznám, takže ty řeči přestaly. Pro dnešek ti to teda prošlo. Ale na příště si pamatuj, že se ještě nestalo, aby nám tady nějaká holubárna zaváděla nový moresy, na to tady fakt nejsme zvědaví. Co jsem tady? Nikdo se ještě neodvážil kouřit přes. Takhle. My ti toho ranního vajgla teda odpouštíme, ale bylo to naposledy. Jasný? Co vydáš, píčo? Když se chce na něco ptát, Jak vidíš, nic z toho zatím neděláme. Teď už to ale víš. Tak se laskavě zaříď podle toho. Jo. A když už jsme u toho, tak ještě něco. Od zítřka budeš mít postel ustlanou tak jako všichni. Když to zvládnou ostatní, zvládneš to taky. Nikdo tady nemá zájem na tom, aby jsme kvůli něčímu buzeranskému do skočiště přicházeli každý den o bod. Na to pak dojíždí celá cimra. Nebudeme sčítat rajony jenom proto, že si nějaká nová píča neumí ustlat. Když to nepochopíš a nebudeš to mít zítra jako všichni druhý, tak se celý večer budeš učit stát. Rozházíme ti to třeba 10krát. Deka musí být na každý straně 2 centiáky od kraje postele. Límec prostěradla na dílku stravenky.
Oni tak dál. už kluci ukážou, že jo? Jasný, já se vezmu na starost. Rozuměl jsi? Každej si na tyhle věci zvyk, tak si na ně zvykneš i ty. Se to prdele píčovi žvejtný. Ty drsnej, ne? Utřel si ráno umývadlo? Máš ten týden uklid, tak za všechno ručíš. Jestli si myslíš, že přejedeš jen tak párkrát s metákem po podlaze a bude to v rychtiku, tak to jsi na velkým mobilu. Pod postelema se vytírá, hlavně v těch rozdích dole u zdi, tam si Bengové svítí baterkou. Prach se utírá všude. Umývadlo musí být umytý, utřený, vyleštěný a stejně tak hajzl. Dneska to byla hrůza. Máš jediný štěstí, že tady přes den nebyl žádný Bengo, jinak bys měl po piči. Takže večer, před prohlídkou, si to osobně zkontrolujou. Je nás tu hafo, všichni jsme si rovní a žádnej nebude mít nějaký výjimky. A tím mi nějaká holubárna, co ještě hoří zahozený vajdl před bránou. Slez do píči, píčo, vy jste mluví King! Proč nelez dolů? Tak hele, Vlady, jestli si myslíš, že si tady hned první den budeš dělat, co chceš, Nebo si snad hrát na nějakýho Kinga. tak se na týhle cimřel čapeš, to by ti mohlo být jasný. Je ale ofouklý. Padej z tý betle dolů! Tak hele, chlapečko, nemám rád, když ze mě někdo dělá vola. Ale mě hned tak nevytočí. Slez dolů a omluv se Kingovi. Neslyšel. Kuzbusty, hned zasranec! Kluci, Ne. je to nějaký Maďar nebo co? Jeho chyba.